Per, zdravíte Nero, a já vás vítám slání Dasha z Minecraft. Dneska zde máme po dlouhé době nějaký ten Minecraft challenge a tento challenge se tady jmenuje The Place Break Block Challenge. A v tomto challenge tady půjde především o to, že budeme mít vlastně krumpáč, budeme stát na emerald bloku a budeme tady muset vlastně po celou podkopávat a vždycky to místo hned zastavit dalším emerald blokem. Je to tady vlastně na pointy, takže uvidíme, jak daleko se tady dostaneme. Každopádně máte tady vlastně tři obtížnosti, což je vlastně easy, medium a hard, přičemž na easy vlastně po té, co do toho blokem kopnete, tak ho jinak vykopete a pak se to vlastně stěžuje tím, že budete ten blok vlastně kovat pomalej, přičemž na hard, jak jsem to vlastně zkoušel, tak trvalo asi 2 sekundy, než jste ten blok vykopali, což je značně trošičku těžší. Každopádně v této druhé byly tady napsány pravidla, nebyly nespíše pravidla, byly spíše napsány něco o tomto challenge, akorát já jsem vám to teďka hnedka nějak takhle vysvětlil, takže to by mohlo asi teda nějak stačit. Každopádně pokud dáte 2000 lajků na tohleto video, tak bych pro vás natočil další Minecraft challenge, a nebo bych natočil pokračování. Každopádně tohle mapu budete mít určitě popisku toho videa, takže to můžete zkusit. No a poté, co to zkusíte, tak mi určitě do komentářů napište, kolik pointů jste měli nejvíc. My jdeme tedy na to, začneme klasický easy modem a tady už to vlastně můžete vidět. Máme tady v ruce klasický krumpáč. Zde máme vlastně emerald bloky a teďka, jak to vlastně budeme kopat, tak musíme dávat hnedka pod sebe tady vlastně emerald bloky. Akorát, jak jsem říkal, na tom easy je to strašně moc rychlý, takže to bude trošičku vohubu. Každopádně, teďka se mi to nedaří, ale předtím se mi to docela značně dařilo. Ach jo. Ono se to nezdá, jakože někteří z vás si budou určitě říkat, ježiši Nero, to je strašně jednoduché, jak se ti to nemůže dařit, ale ono to ve finále není zas tak jednoduché. Vy tady v tomhle to můžete rychle jak chcete, ono vlastně stačí, že jenom klikáte levým pravým a to je vlastně všechno, akorát ono se vám to tak chvilku úplně zamotá, což se mi předtím stalo, já už teďka z toho normálně šálím zrak. Ty kráso, tak teď už se mi motá normálně z toho hlava. Tak teď musíme chvilku pauzu, protože jinak já bych se do toho zamotal a nějak bych to po sebe pustil. Takže teďka už musíme trošku pomalu, zkusíme dát alespoň z těch 100 pointů, což by mohlo být fajn na první level. Uvidíme, akorát. Tak, teď se klikli tě pravým. Ono se to fakt nezdá, ale ve finále teď jsme skoro tam spadli. Ve finále je to opravdu docela těžké. Každopádně tohle teda ještě easy mod, takže to se ještě jakž tak dá, ale ten medium a hard to už bude úplně o ničem jiném, sakra. Tak tohle je docela vohubu, ty kráso. Říkám, tohle je docela vohubu, fakt to se nezdá, máme 74 pointů, což se celku dá a já bych to chtěl zkusit překonat, přece jenom těch 100 pointů by mohlo být fajn a teď si vemte, že by to mohlo být ještě lepší, kdyby jsem to například začal s někým, přičemž by třeba hrál na medium a prostě ono by se to dalo ve finále udělat tím způsobem, že by se to dalo udělat pro tři hráči. No, pokud dáte nějaký dobrý, nebo spíš nějaký solidní počet lajků, tak bych tam například ještě někým natočil minimálně ve dvou, minimálně ve dvou nebo ve třech, přičemž každý by se stoupil do jednoho levelu a ten nejvíc zkušený by zkusil hard, samozřejmě, že ano. A ten, co by byl největší noob, tak by dal easy. Ale je tam potom vlastně ještě spectate mod, takže ten, kdo by vypadl, by vlastně ve finále mohl spectatovat, což si potom ukážeme, jak to tady funguje, už se mi to nedaří. Tady máte vlastně spectate mod, který si teďka ukážeme, ono tady, když vlastně přejdete, tak to tady můžete takhle spectatovat. A já jsem docela paráda, takže vlastně akorát se potřebuji dostat zpátky, já nevím, jak se dostat zpátky. To je docela paráda, takže pro tři vlastně si myslím, že by to mohlo být fajn. Ježíš Maria, já tam nemůžu kliknout. Jo, dobrý, už jsem se lekl. No nic, zkusíme teďka asi medium, který máme tady na nule a teďka ten už, počkej, a tenhle se kopají jak rychle, sakra, to musíme vyzkoušet, protože, jo. Aha, no jo, tak tohle to už je o něčem jiném, tohle to už je zatraceně o něčem. Tohle už je o něčem jiném. Tohle sakra je o něčem jiném. No, tak, tady tohle budu rád, když dáme alespoň těch 10, protože tohle už se nezdá, ale je tohle už je zatraceně těžký, Tam můžete skákat prostě klasicky, ale tady vlastně, tady když vyskočíte, tak ono se to dá vlastně v té výšce. Počkejte. Tak. Takhle, jo, vy to musíte, jo, tak teď jsem to pod sebe někdy nepoložil, každopádně jsme pořád u 4 pointů a já to potřebuji nějak překonat alespoň. Tady bych zkusil alespoň těch 50, ale tady nevím, jestli mi to fakt povede, protože na tenhle challenge to vypadá, že nejsem zrovna nějak zdatnej.
Tak ono taky především o to, že já jsem to předtím nějak moc neskoušel, předtím natočím tyhle videa. To znamená takový surprises. Tak jo. Alespoň těch 10, alespoň, no. Já stejně vidím tak, že nakonec skončím u toho easy modulu a budem si to chillit tam, protože tady tohle nevypadá moc nadějně. Zkusíme hard, třeba nám půjde lépe, těžko říct, ale vidíte, tady už to máte trošičku ještě o něčem úplně jinám. V celku se mi tenhle challenge hodně líbí, protože je docela originální a je dobře zpracovaný, akorát musíme fakt teďka se na to soustředit. Dobře, víte co, já to kašlu, já si udělám 100 na tomhle, pak si uděláme 10 na tomhle a 5 na tamtom. Co vy na to? Jo, jsem zapomněl, to je vlastně až takhle rychlý, ty logo, na to jsem vůbec zapomněl. Tady tohle ve finále, když půjdeme pomalu, tak se to dá. Protože tohle je docela jednoduché, akorát se mi nesmí zamotat prsty. Protože ono stačí vždycky, jak vyskočím, tak prostě po sebe položím blok a ve finále to máte. Vidíte, už jsme u 20, co abych dal za 20 na medium. Oh shit, tak tohle bylo o fous. Opravdu, jestli tohle budu natáčet s někým a já budu na easy, oni budou třeba medium a hard, tak to bude docela zajímavý, protože ono se to fakt nezdá, ale no, je to samozřejmě potom na vás, jestli to vyzkoušíte, ale určitě to vyzkoušíte, protože alespoň uvidíte, jaké to teprve je, jaké to je peklo tady tuhle tu challenge zkoušet, případně pokud například to natočíte, neboli pokud někdo z vás menší youtuber, neboli prostě nějaký youtubenci a natočí to, tak to bude strašně fajn a se na to určitě podívám, takže mi to určitě pošlete na Facebooku, který máte dole popisku tohle videa. A mně se to vůbec nedaří. Mohl jsem sice někoho každopádně pozvat, abychom se nějak překonávali, což by se vlastně dalo potom nějak ve finále úplně zkombinovat a někoho si sem pozvat, abychom to nějak třeba střídali a pak by se uvidělo, kdo je prostě lepší. Ale nevím, no, jakože, jestli byste opravdu o to měli zájem, ale myslím, že by to mohlo být fajn. Tak jo, já to nějak každopádně vyzkouším alespoň na tu 50, abychom nějaký ten rekord trhli. Protože já to moc rychle teďka sekám. Víte, co je nejhorší? Že jak tohle dělám, tak se mi z toho motají už oči. A nevím kolik. No, do pytle! Mě se úplně zamotali oči, já jsem se na to koukal a mě by to chtěli úplně bolet, prostě mi toto mi stuhly ty oči. Jo, žeši Maria. Mi stuhly ty oči a já jsem to pokazil. No nevadí, každopádně musíme teda zase tohleto. Tak tohle absolutně nejde, ono tohle musíte prostě naplánovat. Já si zkusím 10 tady, ať aspoň se to úplně nejčo duba. Čekajte, víte co, uděláme takhle. Jo, tak prostě já jsem to nepoložil, aha. Aha, ona to je stejně taková ukázka téhle mapy, jo, takže zase jakože neříkejte levně, že jsem nějaký noob, jo, protože já vám to především ukazuju tu mapu, ale za kameru si to natrénuju a až to budu natáčet že po druhé, tak vám slibuju, že vám předvedu kvalitní výkon profi hráče Minecraftu v téhleté challenge a mně se to absolutně nechce dařit. Já to prostě nechápu, ono to je prostě strašně nehypotetický, víte co, zkusíme ještě hard, ale nevím, jestli se mi tady tohle to nějak zrovna povede. Ono se to vždycky bukne a vypadá to, jako bych tam ten blok položil, ale ve finále toho nepoložím, akorát on se zničí pozdě. Jo, paráda, tak teď se spadl dokonce dolů. Jsem dokonce spadl dolů, tyve. Myslím, že tuhle tu mapu nebo spíš tenhle challenge moc lidi ještě nenatáčel, co jsem tady tak koukal. A myslím, že ani obecně v zahraničí, takže byl by fajn, kdyby se to alespoň nějak u nás určitým způsobem projevilo. A myslím si, že by to mohlo většinu lidí bavit. Že by to mohlo být fajn. Akorát vás určitě bavíme porání, protože to je úplně strašně důbský. Svaně píšte do komentářů, koho to bavíme porání, jak tady umírám. To by mě docela zajímalo. To by mě upřímně zajímalo. Do pytle, takra, viděli jste to, dámy a pánové, viděli jste to, to bylo skoro už normálně, ale jsme na 5, chápete to, my jsme normálně na 5, serem na to, jdeme na medium, protože já na to, já si to úplně pletu, já na to hard nemám prostě, chápeme se, víte co, kašleme na to, jdeme prostě na easy, já už na to prostě nemám, to prostě nejde, zkusíme tady dát aspoň 100, aby jsme aspoň něco, aby jsme nebyli úplně ze největšího nooba z všech noobů a tohle je prostě klasika, tohle zvládne úplně každý, to mi nečkejte, že byste nezvládli. Ten je prostě takhle hopsat jako klokán. Já jsem si původně, jak jsem to zkoušel, ještě když jsem začal natáčet, tak jsem si říkal, to je tak easy, jo, to zvládne každý, ale ve finále to nezvládne každý, protože to není pro každého, to prostě nejde jen tak.
to jakože fakt vypadají snadně, ale ono to prostě snadný není, to je záludný a zákeřný a já na to asi kašlu, já to nemám prostě. No nic, já si myslím, že bych to mohlo asi pro tento challenge ukončit a ukázal jsem vám ho tady především, za to jsem rád. Každopádně pokud na toto video 2000 lajků natočím pro vás druhý díl a to společně tady s někým, protože si myslím, že by to mohlo být samozřejmě zajímavější. Každopádně pokud se vám toto video líbilo, budu moc rád, pokud necháte like, pokud mi dáte odběr, tak se určitě přihlašte. Moje sociální sítě má to dole popisku tohle videa. Určitě mi dole komentářů napište, kolik pointů a na jaké obtížnosti jste získali vy. To mě docela zajímalo, je to tedy na verzi 1.11.2. Abyste například věděli. Mějte se krásně, užijte si zbytek nedělního dne a ahoj!